Tak jsme tady všichni. Prosím vás, víte, že Víťa a jeho žena byli v ulici Těšovská a tam jsme zjistili, že Víťa se dopustil mnoha prohřešků a musí na této oslavě 40. narozenin Víťovíka a jeho manželky být odsouzen soudem z uličky. Tento soud se bude skládat tady z dětí. Soudce doktorka Sedláčková Barbora. Zapisovatelka doktorka Ježíšková Nela. A státní zástupkyně Judr Kateřina Sedláčková. Vydržte, převedeme zadrženého. Já si mám foťáka. Policie vstupuje. Pojďme. Tady se posaďte. Nebuďte agresivní, seděte. Justiční stráž, držte ho. A vydržte, bude vám přečte rozsudek. Postavte se. Paní doktorko. Jakou složku má? Rozsudek jménem uličky Těšovská. Odsouzen Viktora Kovaříka, narozeného dne 22.4.1973, v Uherském Hradišti, Vítek Těšovská 340, Uherský Brod. Za tyto prohřešky. Pozdní docházka do práce. Malou fotku na ksichtu na reklamní poutači firmy Remax. Vyhýbání se placení parkovného městských částech, zejména v první zóně. Časté pánské jízdy a výlety. Vyhýbání se práce na zahrádce. Špatná zimní údržba čtyřkolkou s pluhem. Neuměrné stahování filmů z internetu. Nezajištění solární energie pro kamarády. Pomalá rychlost v uličce a nedodržení povolených výfukových limitů. Krátké sportovní online přenosy. Vytlačení podkrovných chráněných zvířat a březích zaječnic. Hlasité pískání v pozdních večerních hodinách. Špatné organizování posezení pod pergolou, což může být častěji. Nepovolený prodej vinného moku a dobrého burčáku. Časté havečkové posezení i mimo sezónu. Nenahlášení přechodného bydliště u Egona. Dezorientaci v lokalitě Těšov při ukončení roku 2011. No, taťko, jak se... Soudkyně, ale teďka dáme prostor obhajovi, protože obhájci jsme to přidělali, aby se obhájili k těmto bodu, pane odsouzený, nebo odsouzený ještě ne. Podezřelý. Já mám advokáta ex ofo, tak bych poprosil paní doktorko, pojďte. Ano, bohužel se vším souhlasím. Můžete vybrat se nic jsem neudělal, nejedná se vůbec, jako mě to je justiční omyl v podstatě. Ty jsi jak rád! A máte povinně a po 4 Teď to keci. Tak dáme slovo soudkyni. Viktor Kovařík se odsuzuje dennímu nošení vězeňského stejnokroje a dožití v ulici Těšovská s milou, krásnou, příjemnou a jedinečnou Janou. Proti tomuto rozhodnutí se nemůže odvolat. Nabytí právní moci je okamžité. Ještě nebudeme končit, ještě totiž začíná recept na osvobození tohoto vězně. Bohužel už je osvobozený, ale jeho manželka, pokud splní recept, který bude mít předepsaný, může být Viktor propuštěn. Prosím o přečtení receptu. To vlastně neklapne.
3. Potřebujeme 250 gramů polohrubé mouky, 150 gramů cukru, 100 gramů másla, 15 gramů kvasnic, Co jo? jeden kus vanilkového cukru, 1 deci mléka, Šuková pizza, to znám. špetka sody, slívy v sušeném stavu, jeden velký pilník. Postup. Do mléka přidáme moučkový cukr a kvasnice, špetku sody, máslo. Necháme nakynout. Vajíčka ušleháme s vanilkovým cukrem a přidáme prositou mouku. Nakonec přidáme kvásek a mícháme, dokud se těsto nelepí. Necháme pořádně vykynout. Do formy vymazané a vysypané moukou dáme těsto a slívy. Pokud Jana chce, přidá i pilník. Jana má možnost. Jste mimo ozon, pane. Vybrali jsme nesprávné. Takže Jana má možnost buď to udělat teď zrovna, nebo to necháme na zítra, v tom případě 24 hodin držíme, takže záleží na Janě, jo? Takže chceš se toho ujmout zrovna, nebo to necháme na zítra. Pozdrav kamarády! Taťko! Pozdrav kamarády! Ahoj, teď to zdechlo. Čau. Jana pilník nedodala, byl zadržen a donucen vykonávat nucené práce. Na dnešek hotovo.